pojď a pak už si vůbec nic nepamatuje. Teď je čas na takovou drobnou mezihru. Půjdeme na chvilku do České republiky. Já úplně přesně nevím, jak tato mezihra dopadne a jak přesně mám vylíčit to, co se v následujících minutách bude odehrávat. Zkrátka, jeden z takových continuous jokes, věc, která mě přestala bavit celý rok, je takový ojedinělý úkaz, poukazující na specifika karlovarské hiphopové scény. A především na rapera a skutečně výraznou osobnost, který má taky patřičně výrazný pseudonym a říká si motherfucking scumbag stříha, dej mi to. Já se zaměřím na takovýho podivný, mnohočetný diss, který on prezentoval na YouTube prostřednictvím takzvané Dejmitovo show, která se na YouTube, nebo on říká na YouTube, průběžně objevuje a mizí, maže a zase nahrává. Na internetu vzniklo také několik kutilských verzí některých jeho videí, kde stříhu flow přebírá Václav Klaus, případně Jaroslav Moučka nebo Malcolm X. Zkrátka jde o to, že motherfucking scumbag stříha, dej mi to, řekněme si náceně stříha pro naše účely, nenávidí spoustu lidí a dovede je velice zábavně urážet. Já jsem pro vás chtěl připravit takový diagram, on často používá slovo, nebo on vynalezl slovo konfasovat. To je důležitá legenda na začátek, ve svém prvním videu vyhrožuje svým protivníkům tím, že říká všichni konfasujete, doslova konfasujete všichni, co jste byli za dveřmi. Do dneška se lidé hádají, co to slovo vlastně znamená. Je to nádherná iniciativa, zařaďte slovo konfasovat do slovníku. Na facebookové stránce Bizarní hypopeři je taky stříha pravidelným hostem. Každopádně motherfucking scumbag má spoustu nepřátel, mezi něž patří například člověk, který se jmenuje Candyman, rapper jménem Bačkory, sám ovšem Bud, sorry. Nenáviděnou entitou je ensemble La Akustika a jakýsi bizarní rodinný podnik Bašta Fidly s repujícím kuchařem o šlehačce. Pak je tu samozřejmě můj oblíbenec Kravar, který v žádném z videí není vidět. Jeho hlavními nepřáteli jsou karlovarský Kanaďan Otto Ferocity a jeho pobočník, který si říká Maďar. Celou situaci ještě poměrně komplikuje fakt, že se vyrojila dvojice fejkových napodobitelů jeho nepřátel. Takže tu máme fejkového Ferocityho, který se říká Auto Ferocity, a fejkového Maďara, který se říká Ládík. Uvidíte ho za chvilku, je to jinak vietnamský občan Filip Nguyen. Stříha, dej mi to, působí v některých svých videích jako přívrženec krajní pravice, ale sám se na Facebooku a Twitteru označuje za bílého cikána, což celý už tak docela enigmatický flame ještě více komplikuje. Klíčová slova, konfasovat jsme si už probrali a pak samozřejmě tu klíčové slovo brap. U stříhy, dejme to, funguje jako jakýsi střih, skutečně, předěl. Je to slovo, o kterém víme, že ho použili v 90. letech undergroundoví hiphopeři v Americe, je to samozřejmě slovo, které imituje ten gunshot známý. Urban Dictionary nám samozřejmě spoustu dalších zajímavých věcí řekne, že brap je taky zvuk prdu. V případě jednotkou hlasitosti prdu. Můžu prozradit, že Karel Veselý o tom něco ví a že jeho studie na tohle téma, na které pracuje, jsme z Nemské sami se již brzy dočkáme. Já mám nabídnu takovou kratší, koncentrovanější verzi Dejmitovy show, která má jak asi 9 minut. Děkuji tady Kláře Brožálkové v první řadě za střih. A mistr zde vystupuje pouze jako silueta. Je to takový skutečně vulgární, dadaistický hatefest pro všechny, který vadí vulgarismy v vyšší koncentraci. Prosím, přepnout do nějakého tolerantnějšího nebo nejlépe úplně spirituálního módu. Je to skutečně seriálná koláž, ve které stříha především velmi invenčně pracuje s metodou asociativního střihu. Dej mi to.